Jdeme pro nálepky a jsme televizi. My jsme si potřebovali říct určitý věci, kdo se s kým rozešel a kdo s kým teď bude chodit. Máš holku? Mám, no. Máš holku? Už ne. A proč? Kvůli tomu autu? Ty taky nebudeš mít. Přesně tak. Otázka zní, seš na ní hodnej? Jo, jsem na ní hodnej. Máš jí rád? Jo, mám. Má ráda tvojí káru? Ne, staráš se o ní. No. Tak na tom zapracuj. A pak to bude všechno super. Tak a tady máme krásný takový další autíčko, takový červený. Tak, co byste nám chlapci k tomu řekli? Máme tady další model. Jak byste nám ho představili? No, je to driftový model na plastových pneumatikách. No, to vidím. To je jako... A je to jako nebezpečný. No. Myslím, že si něco dělám. Míša ho jako vždy rozebírá, protože jeho vždycky zajímá, co se děje tam uvnitř, že? Úplně ve spod, nejradši, že? Teď jsme tady měli kluky, že víte koho asi, že jo? No jasně. Tak všichni víme, tak, že? Teď tady poběží titulek takhle dole, takhle. To, v čem se to auto liší? No. Pravděpodobně oni měli asi pohon přes kardán, což je tady uprostřed tyč. My máme přes řemínek. To má tu výhodu, že si můžeme měnit převodový poměr mezi zadní nápravou a přední. Tudíž můžeme si jednoduše jenom změníme jedno kolečko, napneme řemen a ty kola zadní se nám budou točit několikrát rychleji než ty přední. Předek je stejný. Pánové, já nevidím ten smysl, jako jestli je to ve prostřed nebo na straně, tak to je úplně stejný, hlavně, že to jede, ne? Já se ptám normálně jako ženská, ne, to která tomu absolutně dobře, nerozumí, jsi fakt skvělá, fakt dobrý, jako jsi dobrá prostě, jako na to, že to děláš takhle poprvý po RCčko. Nord Drift Arena, kluci, co to je? Je to závodní dráha na severu Čech přímo pro tyhle ty modely. Konkrétně ve Varnsdorfu, tam na půdě, v rodinném domku je postavená dráha. Krásné zázemí, krásné prostředí, auta se tam prohání bokem, ideální místo na život. Kde, jak vás napadlo, nebo vůbec proč to takhle vzniklo? Když prší a je mokro, tak nemáš kde jezdit. Když to máš pod střechou a ještě doma, máš to v pohodlí domova a můžeš jezdit kdykoliv. Protože vás to prostě baví a když někoho něco baví, tak se vždycky najde to místo, tady kde je... Tady kolegu se baví třeba ptát, proto se ptá, že? Nás baví jezdit. Míšo, ptej se, ptát, ale mě by stejně, jakoby, já se musím vrátit k tomu, proč je to na straně, já to nechápu. No, prostě by se to nevešlo. Aha, takže jednoduchá odpověď, jednoduchá otázka. Vůbec nezajímá to auto, mě zajímají ale mě ty kluci. No ale to auto patří k ním, samozřejmě. Gay, ale... To auto patří k ním, to je to, o co oni se zajímají a s čím oni pracují. No, mě zajímá právě to, jak to tam dělají, že? V tom Varnsdorfu, jak to tam... Kluci, mě by zajímalo, kdy jste vlastně s tím ježděním a začali. Holka. A kdo vás tomu jakoby přived? Kdy jste začali jezdit? Já jsem začal před rokem a půl tím, že jsem 2,5 roku slintal nad videama a říkám si, to chci zkusit taky. Tak jsem si našetřil, koupil auto a začal jsem. Sám? Ano. Videama si slintal? Určitě nad jinýma než ty. Driftovýma videama. A ty? Já jsem začal asi před 3 lety, když mi táta koupil první RC model. Ale jak to je třeba s těma... Kluci, jak to máte třeba s financováním těch věcí? Já vím, že jsi jako docela mladý, jsi asi úplně jako mladičky, takový jako, jo, ty jsi trošku starší. Jak to máte s financováním? To je strašně drahý takový model. Jak si na to vyděláváte? Chodíte někam na brigády, nebo si na to vyděláte prostě, že to koupí táta nebo tak? No, rodiče pomůžou. Tak jako v každý rodině funguje Ježíšek, že jo? Ježíšek je nejlepší. Pak jsou babičky a dědečkové, tak takový malinkatý školní úspěch, jako je třeba vysečení, ale to s vysokou školou už pak ztrácí smysl. Pak jsou brigády. Ale než to no, pak jsou různý brigády a pak, že nás to baví, tak si děláme takovýhle díly a pak, když o to někdo má zájem, tak samozřejmě dodáme to za určitý finanční obnos. Auta jsou sice pěkný, ale holky jsou hezčí, že jo? Samozřejmě. Nemám co dodat.
co? Takže pánové, já si celkově myslím, že víc času věnujete svým, svým sportovním koníčkům, což je báječný, super. Ty nemůžeš, promiň. Tak tady, jak vidíte jako kolegu, tak přesně tak to bývá. Ale co tak zapojit svoji slečnu nebo přítelkyni do toho vašeho koníčku? Já bych byla tak ráda, kdyby mě právě, někdo... To je právě věc třeba, co třeba jakoby... A holky, už jak... se mnou zase jakoby polemizuje, jo? No, už to ne, zase tady je. Mě to zajímá, to je prostě to, že ty holky, víš co, ty seš třeba jako dobrá. Já jsem jako ale, jiná. Já bych... jako jiná, jo. Ale já... prostě ty ženský jsou vůči tomu hrozně skeptický. Ne, ale... Ne, pánové. Ne, pánové, totiž vy to neumíte říct. Jde o to říct. Hele, mě to baví. Vy řeknete, pojď, já si chci zahrát. To nebude nikoho bavit, ale když řekneš, hele, tohle to je dobrý, na, tady máš tohle, vyzkoušej si to. A necháš jí. A ona řekne, ty jo, to je dobrý, bum, a narazila jsem, já jsem to zbourala a tohle. Najednou bude s tebou chtít jít ven a bude si to chtít vyzkoušet a máte společný hobby. A pánové, o to jde, ne o to, jako já tady mám auto, ty mi ho nesmíš rozbít. Jako co, jako. Takže hezké odpoledne.